Každá koupelna by měla dělat čest svému jménu a být odolná proti stříkající vodě okolo vany i na podlahu. Tato odolnost je dána i kvalitou podkladů pod keramickým obkladem. Systém Aquapanel společnosti Knauf představuje pro kutily jistě tu nejlepší volbu. Stavební deska, která je dokonale odolná proti vodě a plísním, tvoří ideální podklad pod stavební obklady. Cementová deska se montuje na kovovou nebo dřevěnou nosnou konstrukci. Pokud dbáte na to, aby byly desky kladeny dle technologického postupu, bude práce ve vaší koupelně postupovat snadno a rychle. Systémové vruty můžete do cementové desky šroubovat lehce a přímo. Rozteč činí cirka 20 až 25 cm. Není nutné nic předvrtávat. Před přiložením další desky je nutno očistit hrany a navlhčit je čistou vodou. Poté se nanáší systémové lepidlo. I toto lepidlo je samozřejmě odolné proti vodě. Před sešroubováním desky pevně přitiskněte k sobě, abyste na stranách vytlačili přebytečné lepidlo. Po zaschnutí trvajícím přibližně 24 hodin vše odstraníte jednoduše špachtlí. Cementové desky Aquapanel lze bez problémů opracovávat. Odlamovacím nožem nařízněte podle šablony horní stranu desek, abyste přerušili tkaninu. Cementová deska se zlomí se slyšitelným prasknutím a čistou hranou lomu. Po proříznutí tkaniny lze desku ihned dále opracovávat. Odpadá řezání s intenzivní tvorbou prachu. Během krátké doby můžete pomocí systému Aquapanel společnosti Knauf postavit celé stěny. Rovněž přípravu pro instalaci armatur lze provést rychle běžnou vrtačkou. Při pokládce podlahy se používá systém desek cementového potěru Aquapanel Floor, což je alternativou k běžné mokré cementové stěrce. Nový produkt společnosti Knauf je relativně malá masivní deska z cementu a lehčeného kameniva s tloušťkou 22 mm a drážkou po obvodu. Díky 100% odolnosti proti vodě a odolnosti proti plísním představuje systém správnou volbu nejen pro oblasti v koupelně zatěžované vlhkostí, ale i pro rekonstrukci podlah v půdních ve stavbách. Zpracování desek Aquapanel Floor je snadné stejně jako u tradičních sádrovláknitých desek. Cementové desky Aquapanel Floor umožňují rychlý postup stavby. Keramický podklad nebo parkety lze pokládat hned následující den. Další pozitivní efekt tohoto suchého řešení je to, že obyvatelé domu i stavební konstrukce zůstávají ušetřeny značného množství odpařované vlhkosti. Suché masivní řešení pomocí cementových desek Aquapanel Floor je zajímavé i ekonomicky. USG Aquapanel společnosti Knauf. Cementová deska 100% odolná proti vodě. Ideální podklad pod keramické obklady. Odolnost proti plísním. Snadná opracovatelnost.